Viděli jste. 5 měsíců, co Ashley zmizel. Nalezl jsem úplnou genetickou schodu. Co? Luke a Ashley Stafford jsou jedna osoba. Proč si je nepamatuji? Ashley! Můj bože! Do mého života děti nepatří. To je hloupost. Běž domů. Mitre. Kdo to vyvinul? Vy jste jí o tom řekla? Ty hecety převádí latentní syrovou psychickou schopnost všech lidí pohybovat s předměty pouhou silou vlastní vůle. Pane Smithy, chceš, abych se vrátila do Farosu ukrást jeden headset? Velmi by mi to pomohlo. Tak to se uvidí. Fotka Luka a jeho takzvaných rodičů. Bude to podvrh. Jste tam, Zajloku? Máš pravdu, Clyde. Já ho vyrobil. Vy jste slidiní. No! Česká televize uvádí britský seriál Dobrodružství Sary Jane. Hlavní roli v českém znění Simona Postlerová. Ztracený chlapec, druhá část. Doufám, že to moc nebolí. Tady je Clyde. Jestli mi voláš a aby taky ne, nech mi číslo. Kor, jestli jsi hezká. Clyde, co se děje? Zavolej mi. Tak kde jsi? Haló? Haló? Jste tam? Kde to jsem? Kde to jsem? Poradíte? Aspoň jsem naživu. Teda doufám. Ne, paní Lengrová, neviděla jsem ho. Nebojte se, bude s kamarády. Až ho uvidím, řeknu mu, aby vám...